telefonní číslo 0906 500 900 má moc skoro čarovnou. Pohrává si s těmi, kdo ho vytáčejí jako kouzelnická hůlka. Někomu se brání a on se k nám ne a ne dostat. Někoho pustí až na dosah, ale nakonec stejně odjíždí s prázdnou. Ale někdy přijde ten magický den D, miliony se začnou sypat a štěstí se začne usmívat i na toho, do něhož bychom to ještě před chvílí vůbec neřekli. Jak na tom bude pan Miloš Hunka z Rábů, se dozvíme za chvíli, i když zatím by se mohlo zdát, že mu všechno tak říkajíc hraje do karet. Teď se vás tedy zeptám, jak dlouhá je to pauza, nebo jak dlouhá ta pauza je před tím, než dostanete otázku za 10 000, první záchytný bod. Jak to bylo náročné? Víte, já mám ve zvyku, že když se něco rodí dobrýho, tak vždycky je bolestek a s problémama. A když to jde hladce, tak jenom čekám, kdy ten průšvih přijde. Tak. Takže zatím to relativně vypadalo jako dobře. No. Všechno je relativní. Ale nerad bych to zakřikl. Samozřejmě. No, uvidíme, jak to dopadne. Než tedy to dopadne, tak tady samozřejmě přivítám vašeho mladšího syna Tomáše, který vás opět přišel podpořit. Nezapadli jste nikam do ničeho, ne. Šťastně jste docestovali, je to všechno v pořádku. Samozřejmě vám řeknu něco k pravidlům, protože začínáte dnes, tak vám to musím říct. Jak už jsem tedy naznačil, tak stojíte před prvním záchytným bodem. To znamená, že k té výhře k 10 milionům vám zbývá ještě 11 otázek, pokud všechno tedy dobře půjde. Máte samozřejmě všechny tři nápovědy, to je 50 na 50, přítel na telefonu i pomoc diváků. Tady v sále samozřejmě ty záchytné body, o těch vlastně už byla řeč, to je otázka pátá a desátá. Hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste vyhrál, si odnést, pokud jste ovšem definitivně nevyznačil odpověď u následující otázky. Já vám teď popřeji, abyste mohl definitivně vyznačit správnou odpověď za 10 000. Tak vypadáte soustředěně, dáme se do toho. Známá herečka Annie Girardot je za A Angličanka, za B Belgičanka, za C Němka, za D Francouzka. No, tak zkusíme. Zkusíme asi to Dčko. Musíte Dčko? Jasně. To může být třeba Belgičanka. Může, ale pokud já si pamatuju, tak hraje v jednom docela slavném divadle v Paříži, takže... By Belgičanka klidně mohla. To by mohla, ale ona tam nehostovala. Chcete tedy Dčko? Já. Dejme Dčko! Hrála například ve filmech Stalo se v Turíně stará pana a tak dále a tak dále. Máte 10 000. No. Vidíte, zatím to jde hladce, zatím se nepotvrdili vaše ty chmurné varianty představ a my se teď můžeme podívat na otázku šestou za 20 000 korun. Ve filmu Byl jednou jeden král si roli rádce a tak dále zahrál za A Vladimír Menčík, za B Ferenc Futurista, za C Vlasta Burian, za D Teodor Pištěk. No tak já si myslím, že jsme zkusili asi C-čko. Asi C-čko. Vlasta Burian se vám líbí. Trváte na tom? Trvám na tom. Víte, co se může stát? Vím, co se může stát, ale domů už mě pustěj. Chcete C-čko? Já. Dejme tedy C-čko. V tom filmu hlavní roli hrál Jan Werich. A byl to, pokud vím, jediný film, kde se sešel s Vlastou Buriánem. Je to pravda? Správně, napijte se na to. Je to taková chvilka oddechu. Zatím jde všechno velmi překvapivě hladce. No, říkejte to, já jsem pověrčivej. Můžete to zaklepat nějak, já to vždycky klepu jako na čelo. Tady není dřevo, kromě mě. Já tady mám jedno sebou, tak. Sedmá otázka za 40 000. Na soutoku řek Ohře a Teplá se nachází západočeské město za A Cheb, za B Sokolov, za C Mariánské Lázně, za D Karlovy Vary.
Jak to říkám, to je souboj z paměti. Zkuste mi dát 50 na 50. 50 na 50? Dáme 50 na 50. No, jsem čekal. Zůstal tam Cheb a Karlovy Vary. No a co kdybyste zkusili diváky? No můžeme zkusit, to záleží na vás, jestli to chcete. Tak bych to asi zkusil. No. Dobře, takže milí diváci, vezměte si svá hlasovací zařízení a já vám řeknu otázku. Ta zní takto. Na soutoku řek Ohře a Teplá se nachází západočeské město. Možnosti jsou už jenom dvě. Za A Cheb, za D Karlovy Vary. Hlasujeme teď. Ten Cheb, možnost A tedy, získal 29%, Karlovy Vary 1,70%. No, já jsem tajně doufal v ty Karlovy Vary taky, no. Víte, že jste mi to zakřikl už. No, zkusím věřit divákům, no. Já si myslím, že třeba ty západní Čechy znají, než já. Důvěřuj, ale prověřuj, se říká. To nám říkám na vojně, no. No tak já bych zkusil to Dčko. Zkusíte Dčko? Zkusím Dčko. S tím rizikem, že spadnete na 10 000. Musím ho podstoupit. Nevezmete si nápovědu přítel na telefonu? Ne. Chcete Dčko? Jo. Dejme Dčko. Obě ta města jsou západočeská. A Teplá teče Karlovýma Varama, to ví. Jedno leží na soutoku Ohře a Teplé. A to správné město se jmenuje Karlovy Vary, máte 40 000. Už to neříkejte o tom hladkým, už ne. No, jsem chtěl, že se tváříte spokojeně. No zatím, no. Tak přímo, zdá se, že se vám tady líbí u nás. To jo, to jo, to jo. To jo. No, my se vám to budeme snažit malinko teď znepříjemnit. Další otázka si myslím, že bude velmi náročná. Osmá otázka za 80 tisíc. Ke kterému českému rodu patřil svatý Vojtěch? Za A ke Slavníkovcům, za B k Přemyslovcům, za C k Lučanům, nebo za D ke Pšovanům? Svatý Vojtěch určitě nepatřil k Přemyslovcům. Proč myslíte? No, protože patřil ke Slavníkovcům. Vy jste ještě zapomněl se zmínit o Lučanech a Pšovanech ovšem. No, já se musím přiznat, že zase až tak ty šlechtický rody starý neznám, ale vím, protože nedávno bylo nějaký to výročí, že jo, kolem Břevnovského kláštera, takže vím, že patřil ke Slavníkovcům. Ke Slavníkovcům? No. Jste si nějaký jistý? Zatím to není tak hluboko v paměti, tak snad jo. Chcete tedy Ačko? Ano. Nevezmete si nápověru. Nenecháte si 40 tisíc. Já se kolikrát koukám na ten pořad a říkám si, jak vy jste motivovaný, že ty lidi takhle rozvrtáte vždycky. Já si myslím, že patří ke Slavníkovcům. Takže? Ne. Dejte mi nějaký povel. No, Ačko. Ačko tedy. Označme si Ačko. Svatý Vojtěch, tehdy ještě tedy ne svatý, se narodil kolem roku 957. Zemřel roku 997 a patřil skutečně ke Slavníkovcům. Máte 80 tisíc. O
Rozvrtal, jak se máš teď rozvrtal, prosím vás? Máte 80 tak, tisíc. Tak tam vidíte tu mezírku, tak vždycky do ní. No, dobrý, pořád. Tak to víte, to tak člověk, to je jako její zvyk, je železná košile. Je, dobrý. Tak vidím mezírku, šup do ní už vždycky. Tak. Něco o tom taky vím. Zeptám se syna, se tváříte jak sfinga teď. Tak co mám říkat? No, nevím, co tak říká sfinga? Zkuste nějakou otázku třeba položit. To mě nic nenapadá. Když ji nezodpovím, tak mě můžete sežrat. Tak sfingy dělávali. No to jste moc velký. Tlačil bych vás v žaludku, říkáte. No. Tak ne, tak radši žádnou otázku nedávejte, ještě bych ji nevěděl. Od toho, abych kladl otázky, jsem tady ostatně já. Podívejme se na devátou za 160 tisíc. Který z těchto hašků byl v roce 2001 naším prvoligovým fotbalistou? Za A Martin, za B Dominik, za C Milan, za D Jaroslav. No. Zkusíme přítele na telefonu. Přítele na telefonu? Pana Pavla. Pana Pavla? Trváte na tom? Trvá. Tak my tedy zavoláme panu Pavlovi. Prosím. Dobrý den, tady Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem. Mluvím s panem Pavlem. Ano, dobrý den. Dobrý den, znáte Miloše Hunku? Ano, znám. Pan Miloš Hunka teď dostal otázku za 160 tisíc korun. Ano. Vy jste jeho poslední nápověda. Máte na to na všechno 30 vteřin, oba dva dohromady, pak se spojení přeruší, takže to všechno víte, co tomu říkáte. No, to je rána teda. To je rána. Teď si představte, to nebudete vědět ještě, co se potom bude dít, až se pan Hunka vrátí. No, ano, to taky neděle. Vy jste taky z Rábu jste? Ne, z Prahy. Z Prahy, aha, no tak to přece jenom to ještě, to máte kam se schovat, no ale budete se muset skrývat, to je složitá situace. Radši odpovězte správně tedy. No, budu se snažit, no. Takže, pane Hunko, jste připraven, můžete začít teď. Který z těchto hašků byl v roce 2001 naším prvoligovým fotbalistou? Martin, Dominik, Milan, Jaroslav. Martin Hašek. Děkuju, Pavle. Ahoj. Jste se ani nezeptali, jestli jsi jistý, třeba to jenom tak střelil. Tak to je kamarád, s kterým jsem seděl na 9 letech ve škole, já mu věřím, já nemám důvod. Jsem se lek, kde jste seděl, to ještě jste dodal. To teprve třeba přijde, jo. Pro mě úplně se, ne, nic to, nebudeme. Takže na 9 letech ve škole, a on se nějak zajímá teda o fotbal. No, on je spíš sportovní, já ne. No ale Martin, Milan, to se splete snadno. Já Pavlovi věřím. Takže co? Dáte na svého přítele? Nenecháte si 80 tisíc, co jsou docela velké peníze? To já vím, no. Ale když můžete už jsem se na vojnu, tak musím bojovat, no. Dejte Ačko. Ačko. Definitivně. Dejme tedy Ačko. Ten Dominik, to je jasné, když jste prakticky z Pardubic, abyste to nevěděl, to snad ví každý úplně, dnes už nejenom v naší republice. To je jasné, hokejista. Milan Hašek, český lékař a biolog. Jaroslav Hašek, to je spisovatel. Z toho vyplývá, že máte pravdu! Víte, s problémama, jak jsem říkal. Problémama. Vaše problémy bych chtěl mít, prosím vás, 160 tisíc. To si myslím, ještě jednou za desítku, že by s vámi, no, každý by s vámi rád měnil v této chvíli, si myslím. Skoro každý. Můj syn třeba ne. Proč ne? Já jsem to zkoušel tady na chodbě. Syn by s vámi neměnil, kdyby třeba jste mu nabídl, že bude mít 160 tisíc. No takhle, ale tady tu židli by neměnil. Opravdu, vy byste sem nešel? Okay. Ne. Ne, ani za nic. Tady takový sympatický společník by proti se dělal. To neříkám, jako, no, ale nešel by. Nešel. Tomu nerozumím tady. Třeba potom, až tatínek přijde s nějakými těmi miliony, tak změníte názor.
Kdyby se přinesli ještě další do rodiny. Jestli přijde z miliony, tak to změním názor. Vy jste pak byli multimilionáři už jako rodina. Takže, tatínku, otázka za 320 tisíc, co tomu říkáte? No, zkusíme to. Podívejme se na ní. Stát, jehož hlavním městem je Taškent, se jmenuje za A Uzbekistán, za B Kazachstán, za C Azerbajdžán, za D Kyrgyzstán. Dáme B Kazachstán. B Kazachstán. Prostě tak střelil, to tak víte, jako. Ano, tak já jsem na tím přemýšlel, to zase bych tady kecal, ale... ty zeměpisní znalosti toho východu už nejsou zrovna si k nejlepší. Ale... Uzbekistán to nebude, Azerbajdžán taky ne. Kyrgyzie. Ten Taškent sedí k tomu Kazachstánu, no. Máte možnost si nechat 160 tisíc. To je jedna z možností. Já si tak kolikrát říkám, že oni vás neobsazují do pohádky za čerty. Nemám to dobře. Ne, zůstaneme u toho Bčka. Bčko. Nenecháte si 160 tisíc. Nezvolíte jinou možnost. Chcete Bčko Kazachstán. Dejme tedy Bčko Kazachstán. Neobsazujou za čerty, no, tak třeba to nějaký režisér slyšel. Ne, jako ten našeptávač jste dobrý, teda, to musím říct. Nejenom třeba, jak vy říkáte, ale já si ještě navíc dávám občas na čas. Třeba teď. Řeknu vám to až za chvíli. Pauzička je za námi a než budeme pokračovat, připomenu vám i naše telefonní číslo 0906 500 900. A teď se znovu všichni soustřeďme, protože tanec milionů je tu zas. Jestli k něm dotančí i pan Hunka, se ukáže i díky zatím poslední otázce. Ta zněla, stát jehož hlavním městem je Taškent, se jmenuje. Možnosti byly Uzbekistán, Kazachstán, Azerbajdžán, Kyrgyzstán. Ta otázka měla hodnotu 320 tisíc, čili velmi klíčová otázka. Pan Hunka si nenechal 160 tisíc, zvolil možnost B, Kazachstán. Ta pravda je taková. Hlavním městem Kyrgyzstánu je Biškek. Hlavním městem Azerbajdžánu je Baku. Hlavním městem Kazachstánu byla Alma-Ata. Ale není. To ten prezident změnil po rozpadu Sovětského svazu. Našel úplně nové město. A to nové město se jmenuje Astana. Taškent je hlavním městem Uzbekistánu, abych uzavřel tyto informace všechny. Tak jsem to zvoral. Tak jste to, no, jak jste řekl, syn se tváří už jako zamračená sfinga teď. 10 000. No, víc vám nedám. Mám smůlu. Máte smůlu? Já jsem vám to ale říkal. No. Když to tak, ale už to vypadalo velmi nadějně. 160 tisíc už jste měl, jen si je vzít. Vy jste to neučinil? Dostanete 10 000. A vy jste mi nešeptával a dobře, a já jsem neposlechl. Dobře, dobře. No já jsem jenom se vás ptal, jestli jste si jistý. Vypadal jste, že ano. Realita je taková, že dostanete 10 tisíc. Loučím se s vámi, loučím se i s vaším synem. Mějte se pěkně. Dobře, pojďte domů. Naše soutěžní hra je jistě zajímavá pro televizní diváky, pokud mohu soudit z ohlasů, které dostávám.
Celé rodiny doma soutěží a tříbí si své znalosti z nejrůznějších oborů. Je už mezi nimi celá řada mnohonásobných milionářů a opravdu často se setkávám s tím, že už jsou skoro rozhodnuti se konečně přihlásit. 10 lidí, které vám teď představím, to ale doopravdy udělalo. Jiří Šourek, Jablonec nad Nisou. Michal Fischer, Praha. Jiří Koníček, Litomyšl. František Zvoníček, Štítná. Zdena Šaldová, Hradec Králové. Dušan Křezina, Napajedla. Pavel Lupian, Praha. Oto Jarolínek, Turnov. Radomír Hubatka, Jevišovice. Oto Riesler, Zlín. Než se dnešní soutěžící nadějí, půjde jeden z nich do horkého křesla. Stane se to hned po vyřešení soutěžního úkolu. Seřaďte chronologicky běžné fáze přípravy a konzumace smaženého řízku. Za A konzumace, za B naklepání, za C usmažení, za D obalení. Zopakujme si text soutěžního úkolu. Seřaďte chronologicky běžné fáze přípravy a konzumace smaženého řízku. Správná odpověď? Naklepání, obalení, usmažení, konzumace. Správně odpověděli. A vítězem se stal Otto Jarolímek. Pan Otto Jarolímek o sobě může s klidným svědomím říkat, že je obyvatel ráje. Ano. Ještě ke všemu českého. Tak, přesně jste tak. Z Turnova, jste ženatý, máte dvě děti, jedno dítě za chviličku uvidíme, jste vysokoškolský pedagog. Může to nějak upřesnit, co tak? Vyučuju na vysoké škole. A co, jestli to není tajné? Není to tajné, samozřejmě, že ne, fyziku. Fyziku učit. Aha, no vidíte, tak to je úplně jisté, i kdybych já teď se chystal ke studiu, že se spolu patrně nesetkáme nikdy. Fyziku bych nestudoval. Líbilo se vám u Jadranu, v televizi sledujete zpravodajství, dobré filmy, zájmy, sport, zejména kanoistika a divoká voda. To vy jezdíte tak kanoistika jako... na divoké vodě, ano. A jako závodně jste to dělal? Nebo? Trochu i závodně, ještě i teďko trochu závodně. Čili vy si troufnete i na takové nějaké ty divoké řeky někde v cizině? No, v cizině jsem toho zas tak mnoho nejel, ale jel jsem i ty nejtěžší u nás, třeba Čertovy proudy pod Litné městě. Přímo tak, no. Na raftu jenom. Na tom to je bezpečnější. Na kánoji byste si na to netroufili. Ne, na kánoji ne. Další zájmy. Příroda, nemáte rád, a to je tedy významné, to tady ještě nebylo, hloupost, pak, ale slepici na paprice. No, to nemám. To je jinak s ním skoro všechno, ale... To je většinou slepice na paprice patří k takovým oblíbeným jídlům, to je jasné. Kosti ve omáčce. Hloupost slepice na paprice, to nějak spolu může souviset, no, nebudeme to. Rozumíte, výhru byste dal na podnikání, cestování a v publiku je vaše tchýně a váš syn. Takže jedno dítě tady vidíme, druhé dítě, aby nepřišlo zkrátka. Zůstalo doma, ono je menší něco. Menší, aha, takže... Takže vás tady vítám, pěkně se uvelepte, za chvilku bude váš zeď a otec tady soutěžit. Pustíme se do otázky první za 1000 korun. Sklípkan je za A kanadský sklepník, za B italský tanec, za C sklepní potkan, za D druh pavouka. No, jeden kamarád ho má v takovém sklenici, je to pavouk. Dčko. Pavouk. Kamarád doma. Zajíme tady Dčko. Jsou to 10 cm asi tak, velcí tropičtí pavouci, je to pravda. Máte 1000 korun. Mám takovou otázku, ne soutěžní, on se s ním i mazlí, s tím pavoukem třeba? Nebo to jsem neviděl, ale... Žije tam v té sklenici. Ukazuje ho návštěva. Jsou tak, je. A vy tam chodíte k němu někdy. Občas. Tak nic. Podívejme se na druhou otázku za 2000 korun.
Která z následujících osobností kulturního života se křestním jménem nejmenuje Petr? Za A. Nárožný, za B. Novotný, za C. Trávníček, za D. Rychlý. No, tak já nejsem příliš velkým divákem televize, ale tohle snad zvládnu. To pan Trávníček. Určitě. Dej mi tady C-čko. Pavel Trávníček, máte 2000. Otázka třetí za 3000 korun. Který předmět označujeme také výrazem sichrhajcka? Za A párátko, za B zavírací špendlík, za C napínáček, za D sponku do vlasů. No tak tady bych taky věděl. Je to odpověď B, zavírací špendlík. To nám něco posichruje. Že? Trváte na tom? Na tom Bčku. Dejme tedy Bčko, zavírací špendlík. Z německého Sicherheitsnadel. Tak, a je to správně. Čtvrtá otázka za 5000 korun. Čtvrť Královo pole je městskou částí. Za A Prahy, za B Ostravy, za C Plzně, za D Brna. Tak je to městská čtvrť Brna. Brna. Tam ta strojírna. Chcete Dčko? Dáme Dčko. Označme si Dčko. Byla připojena k tomu městu v roce 1919. Říká se jí, myslím, Krpoli tam. Je to v Brně, ano. No a otázka za 10 000, první záchytný bod. Federální úřad pro vyšetřování ve Spojených státech amerických má zkratku za A FIBA, za B FDP, za C FBI nebo za D FIFA. Tak je to FBI, znamená to C-čko. C-čko tedy. C-čko. Trváte na tom? Trvám na tom. Dejme tedy C-čko. Anglická výslovnost, jak jste řekl, no je to prostě správně. Tak. První částí jste prosvištěl... Ta povinná část. Povinnou, tak povinná. Pro někoho nebyla tak úplně povinná. Byli tady tací, kteří neuspěli poměrně rychle, odešli, nezískali nic. Vy už 10 000 získáte úplně určitě. Syn se usmívá, tchýně se usmívá, můžete být úplně klidný. Zatím všechno probíhá podle představ celého tohoto vašeho tělesa rodinného. A my se teď podíváme na šestou otázku za 20 000 korun. Friedrich Nietzsche, který žil v letech 1844 až 1900, byl známý německý. Za A politik, za B filozof, za C biolog, nebo za D matematik. No, tak to snad taky ještě zvládnu. To filozof. Filozof. Dečko. Určitě. Určitě. Opravdu. Opravdu. Trváte na to? Trvám na to. Víte, že bys... No, až se rozhodnu, tak... Dejme tady filozofa, no, jak myslíte, no, Bčko. On byl ovšem také filologem a básníkem. To asi taky. Ale také byl filozofem, je to správně. Otázka sedmá za 40 000 korun. Čím se zabývá petrografie? Za A křestními jmény, za B Petrem Velikým, za C zářením, nebo za D horninami? Ten Petr Veliký je zajímavá možnost, ale... Myslím, takže chcete Bčko? Ne, ne, nechci Bčko. To... Myslím si, že o něm speciální věda nebude. Jako... Ne, dáme Dčko. Dáme Dčko horniny. Dčko hornina?
Záření to být třeba... Tak, vzhledem k tomu, že se tou fyzikou zabývám, tak tam jako si jsem celkem jistý. Tak vylučovací metodou dojdeme k Dčku. Chcete tedy Dčko? Dejme Dčko. Máte 40 tisíc. Nemůžu říct vůbec nic na dříve. Se tváří strašně spokojeně tam, příbuzenská sekce. Líbí se vám to, co? Jak tady zatím velmi. Tatírek a zeď, jak získává peníze do rodinného rozpočtu. Ale ještě to může dopadnout špatně, samozřejmě. Ještě jsme nezvíd, nekřičte ho. Úplně špatně už ne. No, úplně špatně ne, úplně špatně ne. No, ale ten pád může být ještě dramatický. Podívejme se na otázku 8 za 80 tisíc. Který z následujících filmů nerežíroval Steven Spielberg? Za A. Schindlerův seznam. Za B. Čelisti. Za C. Hvězdné války. Za D. E.T. No, tak tady se přiznám, že už si nejsem 100% jistý. A... já požádám o pomoc diváky. Diváky. Dobře. Takže diváky žádám, aby si každý vzal své hlasovací zařízení. Otázka zní takto. Který z následujících filmů nerežíroval Steven Spielberg? Za A. Schindlerův seznam. Za B. Čelisti. Za C. Hvězdné války. Za D. E.T. Hlasujeme teď. Výsledky po 20% získalo Bčko, čili Čelisti, a Dčko, E.T. 17%, Ačko, Schindlerův seznam, a nejvíce, i když ne nějak, tedy zásadně, to musím konstatovat, 43% získalo Cčko, Hvězdné války. A není to nic oslnivého, teda 43%. Není to nic oslnivého, na druhou stranu hraje hrám, já divákům věřím, dám na diváky. To věříte jenom 43%? Věřím 43%. U některých z těch filmů jsem si jistý, že je režíroval. No. Tyhle o těch jezdných válkách nevím skoro nic, takže je možná, že to je pravda. Dáme na ně. Můžete využít další nápoj? Můžu, ještě. Ale... nebo si nechat 40 tisíc? To není tak velký rozdíl, 10-40. Chcete tedy Cčko? Dejme Cčko! Hvězdné války. Slavný, ne jeden film, několik filmů, režíroval George Lucas. Je to správně. Já divákům děkuju. No, kolik byste neděkoval? Pomohli vám k 80 tisícům, dal jste na ně, nevzal jste si žádnou další nápovědu, které samozřejmě ty nápovědy můžete využít u tomu dalších otázek, budete-li chtít. Třeba to nebudete potřebovat a dojdete i s nimi až k 10 milionům, kdo ví. Otázka 9. za 160 tisíc. Kterého malíře inspirovaly zážitky z dětství a venkovského života v rodných Hrusicích? Za A. Josefa Ladu. Za B. Františka Kupku. Za C. Mikoláše Alše, nebo za D. Alfonse Muchu. No, tak tyhle ty knížky mě trochu provázely tím dětstvím, takže tady jsem si jist. Je to Ačko Josef Lada. Ačko Josef Lada. Jste si úplně jist? Jsem si úplně jist. Byl jsem se tam podívat v těch Hrusicích dokonce. Dokonce? Vypadá to je podobně jak na těch obrázkách, ustelník. No tak co s vámi tedy? Ještě přijdou záhodnosti. Nevezmete si nápovědu. Ne. Chcete prostě Ačko. Já s vámi nijak... Dáme Ačko. Zavíte, může to být jinak. Co? Jasně, no, může sedít lecos, ale tady ne. Chcete Ačko? Dáme Ačko. Označme si Ačko. No to bylo jasné, že to víte. Máte 160 tisíc. Děkujeme.
No, zatím to vypadá velmi, velmi nadějně, ale už se stalo mnohokrát, že se to právě v tomto klíčovém okamžiku všechno zvrtlo. Samozřejmě zlomový, no, teďko, ale... Uvidíme, jak se to zvrtne nebo nezvrtne. A hraje hra, to jsem si hrál. Samozřejmě. Otázka 10. Druhý záchytný bod. Ostrovem Ohňová země prochází od severu k jihu hranice mezi dvěma státy, kterými za A Chile a Argentinou, za B Argentinou a Peru, za C Chile a Uruguay, za D Brazílií a Uruguay. Myslím, že ty nápovědy ještě nechám na další otázky. A tady bych volil odpověď A. Chile a Argentina. Z toho vyplývá, že tvrdíte, že víte, kde je Ohňová země. Tam úplně na jihu. Tam. Úplně na jihu. Úplně na jihu. A vy víte přesně, jak ty státy tam, přece jenom je to daleko. Tam jiný nejsou. Jste tam byl někdy? Nebyl jsem tam, ale... No, vidíte. Nebyl jsem tam, to je pravda, no, ale... Ale viděl jsem to na mapě. Je to tam, takhle. No, myslím, ty mapy jsou přesné, rozumíte? Ale tak nejsou úplně přesný, ale... Nějakou odpověď zvolit musím. Tohle je nejpravděpodobnější. Což třeba Chile a Uruguay? No, to Uruguay je jinde, no. Co víte, jestli to tam nějak takhle... Že by měli takovou, jak se tomu jihu? Říká, že by měli exteritoriální území. Takže? Dáme Ačko. Trváte na tom, neochvějně. To. Dejme tedy Ačko. Já vám musím říci, že jste zase jednou člověk, který získal druhý záchytný bod. Je důvod opravdu bouřlivému potlesku, protože 320 tisíc, o které navíc ještě nepřijdete, to už je částka rozhodně velmi veselá. Je veselá, teď začíná soutěž, chcete být milionářem. No, teďka to nebylo o žádných milionech. No tak kdybychom byli důslední, tak teď začne soutěž, chcete být 640 tisícářem, řekněme. Já tuto hru tak často nesleduji, ale... Pamatuji si na jeden díl, kdy vám to samé řekl tady jeden soutěžící. A kolik pak vyhrál? Těch 320. 320. No ne, já nechci nějak... Myslím, že to bylo 320. Sám jste o tom začal, rozumím, já to nepřipomínám. Tak. Chcete se pustit do další otázky? Rodina to schvaluje, aby se pustil? Ano, kývají. Napijte se ještě. Otázka 11. za 640 tisíc je taková. Alexandr Dobroskok je současným ruským reprezentantem ve skoku za A do výšky, za B o tyči, za C do vody, za D na lyžích. No, tak tady se přiznám, že nevím. Na druhou stranu je to otázka, které vůbec o nic nejde. 640 tisíc je vám málo. No těch 320 neuteče nikdy, že jo? A... Ale miliony utečou, no. Miliony. No, vy jste to sám zmínil, že teď začíná ta soutěž. Ano, začíná ta soutěž, možná, že hned to skončí, ale nevadí. Já si dám 50 na 50. 50 na 50. 50 na 50. Dejme tedy 50 na 50. Z těch všech skoků tam zůstala tyč a voda. No, záleží, teď, jestli se vrhá spíše dolů nebo spíše nahoru. Máme 50% šanci. Já si myslím, že ty tyčkaře znám trošku líp než skokany do vody a tam se mi nevyskytlo. To střelba, ale jinak to nejde prostě. Střelba tam není, tam jsou skoky. No ne, střelba mezi dvěma cíly. Takže skočíme do vody. Cčku. Do vody Cč.
Zbývá vám ještě jedna nápověď. Nevím, komu bych zavolal, kdo by mi tohle odpověděl. Jaký sportovní fanatik, nemáte takové mezi svými známými? Mám, ale sportovní fanatik neznamená, že zná Alexandra Dobroskoka. Co vy víte? Třeba s ním chodí na kafe občas. C-čko. C-čko. Definitivně. Mám označit C-čko. Označme si tedy C-čko. Máte představu, kolik tak máte peněz tady u sebe teď? Mám. Můžete nám to prozradit? Jestli ono je tajné, no. Řádově nějaké 100 korun. 100 korun jenom. 100 koruny. 100 koruny. Kolik jich tak může být? Tak 2, 3. 4, 5. 4, 5. Dejme tomu, že 5. Nemáte, proč lžete, člověče? Nemáte, máte 640 tisíc plus těch pár 100 korun. A já nemám je v kapse. Já vám půjčím ten šek. Můžete si ho dát klidně do kapsy, jestli chcete. To bych ho zničil. To je jedno, je to jenom kus papíru. Dejte si ho klidně do kapsy, budete poznáte, jaký je to pocit. Potřebovat pro kolegu nějakýho tady určitě. Ale položím si ho sem. Položte, abyste viděl, kolik máte. 640 tisíc tedy jste získal. A máte možnost získat jako další člověk v řadě 1 250 000. Syn teď se tváří velmi napjatě, není důvodu, aby to tak neudělal. Podívejme se na 12. otázku za 1 250 000. Původní křestní jméno Hany Benešové, manželky bývalého prezidenta Edvarda Beneše, bylo za A. Božena, za B. Ludmila, za C. Anna, za D. Marie. Anna a Hana jsou podobný. Jo. To jsou docela. To by mohla být, ale já zavolám. Zavolat? Zavolám svoji vlastní ženu. Svoji vlastní ženu? Ta to bude vidět. To si myslíte, že se o takové věci zajímala? Dobře. Čili paní Jarolímková tedy. Chcete jí zavolat? Zavoláme. Zavoláme paní Jarolímkové. Dobrý den, tady Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem. Mluvím s paní Jarolímkovou. Ano, dobrý den. Dobrý den. Představte si, já tady mám člověka proti sobě, ten tvrdí, že je váš manžel. Myslíte, že je to pravděpodobné, že by... Je to více než pravděpodobné. Více než. Jmenuje se váš manžel Otto, tedy. Ano. Tak to bude on, to bude on. On vás teď žádá o pomoc na jedné takové otázce za... už kolik to je, teď tady se musím podívat za... 1 250 000. Ano. Ano. To není málo. To není málo. V tom ano se objevilo všechno úplně. To, ano. Trošku bylo vidět, že se vám podlomila kolena. Když tak si klidně sedněte, abyste to všechno unesla. 30 vteřin. To je čas, který je vám dohromady vymezen. Do té doby to musíte stihnout. Jste tedy na to nachystána, paní Jarolímková? Ano, jsem připravená. Jste připravená. Pane Jarolímku, můžete začít teď. Jaké bylo původní křestní jméno Hany Benešové, manželky prezidenta Edvarda Beneše? Byla to za A. Božena, za B. Ludmila, za C. Anna, a nebo za D. Marie? Myslím, že Anna. Já taky, dík. Ale úplně jistá se nejsem. To nevadí, zkusíme. Myslím, že je to Anna. No, já taky si to myslím. Ale ho nemůžu dělat, než to potvrdit. Ale říkala úplně jistá si, nejsem, já jsem dobře slyšel. Ale já jsem si to taky myslel, takže C-čko. C-čko.
proč by si dávala z Anny na Hanu asi tak? To nevím, už to, tak jsem nějaké... to jsem se jí neptal, ale jako... To spíš, že se jí nelíbila třeba Ludmila nebo Božena, tohle je... To se mi nezdá tedy. Ale mě jo. Vám jo. Můžete spadnout na 320 tisíc, víte to? Teď máte těch, podívejte se, přece ve co vás dávají. 640, to je, 640. Jako, to je akorát dvakrát tolik. To. No, dvakrát, přijdete o 320 tisíc, než byste řekl obuvník. No. Ale teď teprve začíná hra, chcete být milionářem, takže... To jste říkal před chvílí už. Chcete tedy? C-čko, C-čko. Ano. C-čko, Anna. Mám to označit? Ano. Označme C-čko. Jméno Hana přijala po zasnoubení s Benešem v Paříži. Rozená je Vlčková. Ano. Ale taky Anna, máte 1 250 000. To je událost. 1 250 000. A. Tak jste se pěkně rozjel. Víte, co znamená ten zvuk? No, že budeme ještě pokračovat. No, příště. Příště. Příště se tady sejdeme, vy sem přijdete už jako milionář. Čím tak přijedete? Nějakou limuzínu, že byste si na to... Já myslím, že autobusem. Auto? Milionáři u nás jezdí autobusem, vidíte? Teď to vyšlo najevo, teď to právě víme. Samozřejmě zvu i vaši tchýni a vašeho syna, protože myslím si, že přijet se podívat na to, jak tatínek a zeď bude soutěžit o 2,5 milionu, že to byste si neměli nechat ujít. Tedy. Tak... Já se s vámi rozloučím, když neutíkejte, rozloučíme se s diváky. Než se s vámi rozloučíme, neodpustím si ani tentokrát připomenutí telefonního čísla 0906 500 900 i internetové adresy www.1a70.cz. Zatím se mějte moc krásně a určitě se příště nezapomeňte dívat, protože o 2,5 milionu se nehraje každý den. Naschledanou.